čem blok, o to jde. Zašli jsme do našich zásob. Tak ještě si dáme mini holíček z actionu. A dneska to bolí víc jak včera. Dneska to bolí hodně. Venku je mokro. Doba nás vede někam, směřujeme. Tak doufám, že budeme směřovat všichni správným směrem. Takže to se musí doobjednat, musíme si je nechat do zaříznout. Tady třeba. Apple pie, yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny, yeah, they wanna be like us. Krásný nový den, krásný nový vlog. My máme další pracovní den. Já jsem přivezla nějaké talíře. Dala jsem je tady zatím takhle do pytle, čaj nesmí chybět. Přivezla jsem guláš, takže k obědu bude guláš s chlebem. No a já se jdu převlíknout, už jsem se vzala takhle pracovní bundu tohlectu, takže nevím, asi z dní dneska budu dělat, protože je docela chladno. No a půjdu se podívat na ty okna, na ty jsem se ještě nestihla podívat, a převlíknout se do montérek a půjdem něco dělat. Venku je mokro a deštivo, takže jsme zase doma, zase tady dosvítila světlo, aby takhle, co se to dala na ty kamna, abych něco viděla. A teďko, protože jsme zjistili, nebo takhle, tady ty okna už mají druhou vrstvu, já jsem je začala trošku obrušovat, protože, kdybych vám to ukázala, tady třeba, takhle, tak se to jako kdyby slilo, sem tam místečko. A je to takový potenciální, že by to odsud mohlo puchřet, takže zkusíme ještě vrstvu číslo 3. Jak to bude vypadat, pak teďko máme prostě tady rozdělaný ty dvě okna a už s tím jako nic neudělám. Ale potom, až budeme dělat ty okna další, tak už vím prostě na co si dát ještě na těch oknech pozor, protože jsme to tmenili, všechno připravovali tak, aby to bylo, ale už vím, kde je ještě prostě prostor pro to se zdokonalit a zlepšit a kde eventuálně to ještě třeba před tmelem nebo tak, aby se tohle nedělo. Takže teďko si tady beru šmerdlo 120-kovej. Takhle 120-kovej šmerdlo a právě takhle lehce si to přejedu. Tady už jsem taky začala. No a tady už to vypadá takhle, jak je to natřený. Tady jsou úplně krásný. Samozřejmě to dřevo tam jde jakoby vidět, což nám nevadí, my jsme to takhle chtěli. Ale už je to krásně hladký, zatažený, nikde žádná prasklinka a tak, takže to je jako fajn. No ale budeme teda zkoušet ještě dávat jednu vrstvičku, takže já si vezmu 120 a prostě si to jenom... Takhle lehce celý ty okna přejedu. Je vlastně ty záhyby tady, takhle si pak neohýbám a prostě všechny ty okna si teďko přejedu, pak je zbavím prachu z toho obrušování a půjde se na další vrstvu. Tyhle ty čtyři okenice máme vlastně po druhý natřený a tyhle ty jsou jednou natřený, takže ty taky natřeme ještě dneska. Aby prostě to tady takhle jako vždycky bylo na ty dvě okna, když jsou dvě okna, asi se natřou. Nebo jestli si potom tady dáme ještě nějaký další trámky, na které je budeme pokládat, nevím. Ale aktuálně máme tady takhle připravený dvě venkovní okna, komplet vždycky. Dvě malý, dvě velký. Takže se to udělá takhle z jedné strany, pak se zasklí, což musíme ještě doobjednat nějaká skla. Protože se nám povedlo samozřejmě rozbít, jo? Něco. Takže to, co jsme objednávali a mysleli jsme, že to bude stačit, tak prostě třeba se toho člověk jenom dotkl a letělo to sklo, prostě dalo se s tím počítat, ale nechtěli jsme měnit úplně všechny tabule, jenom prostě co nevydrží, tak se vymění. Takže to se musí doobjednat, musíme si je nechat dozaříznout, aby jsme mohli vlastně teď, když se natřou, už budou finálně natřený z téhle strany, tak se zasklí. Nechají se 14 dní odpočívat, protože ten tmel se nesmí 14 dní přetírat na ty okna sklenářské a pak se natře kompletně i s tím tmelem to okno celý, protože ten tmel, píšou, že je potřeba ho přetírat, takže se musí přetřít.
Tudíž tady potom, až tyhle zde natřeme ty okna, pak se někam postaví, zasklí se, až budeme mít skla, pak se natřou a budou se moc nasadit, takže budeme potom mít dvě okna hotový zvenku, což je prostě super, ale samozřejmě ještě předbíhám, protože máme na těch čtyřech jakoby čelních oknech, tak máme jenom jednu vrstvu zelený zatím, takže tam bude potřeba taky minimálně ještě jedna, uvidíme, jestli tam nějaká prasklinka se zase ukáže jako tady na těch oknech nebo ne. Takže myslím si, že nevím, uvidíme, no. Takže bychom potom udělali, tady já jsem tak pově v tom světle. Tak. Takže bychom potom udělali ještě vlastně tu světlou barvu do těch oken, do těch rámů a bude od rámu pokoj. Takže hnedka jak přestane pršet a bude nějaký přijatelný počasí bez větru, což by mělo být zítra nebo pozítří, tak se z oken zase přesuneme na ty rámy. No, já nevím, co má dneska Venda v plánu, ale taky se za ním půjdem potom podívat, co dělá. Bojujeme tady se světlem, aby nějakým způsobem šlo něco vidět. Venda teďko tady uklízí, já vám ukážu. Venda teďko tady sundává naši pracovní plochu. O co jde? Točím blok, o to jde. Takže Venda už tady sundává naši pracovní plochu, jde to přenést do špajsky, protože vám ukážu, co tam jde dělat. Na chvilku stáhnu. Takhle. No a budíš světlo, potřebuju světlo. Vendetko tady přináší ty kozy, protože bude si pracovat tu digestoř do stropu, nebo to není digestoř, to je trubka, kterou budeme odvádět výpady stupině. Takže si tady potom udělá nějakou konstrukci na háčky a přichytí se to a bude to. Pomůžu ti. Už jdu. Chlapče, už jdu. Čekej. Je to tam takové všelijaké. Ale jsme tu. A dneska to bolí víc jak včera. Dneska to bolí hodně. Tady zadala čajík další. Dneska už třetí, ale pijeme to s Václavem spolu, takže se tady zahříváme a zahříváme čajem. No a já se jdu teda znovu rozmíchat tady barvu. Jako teď skoro každý den, takže se to pořádně zamíchám, otevřu. A asi jste viděli, že jsem si uřízla petku a natírám to takhle z petky. Ale chtěla jsem vám ukázat takovou vychytávku, co jsem si vymyslela. Protože samozřejmě používáme syntetickou barvu, takže potřebujeme k tomu ředidlo. A ředidlo má nějaký výpar. No a já jsem si vymyslela takhle petku, že jsem uřízla petku od Koly.
ten vršek jsem zašoupla do toho a vždycky se tam hodím štětce a tím vnitřkem takhle si to vždycky jako maximálně zavřu. A protože nemám tak jakoby velkou sklenici, musela bych to dávat do nějaké 3 litrovky, tak a zavírat to, tak to mám takhle, docela tam ten výpar. Výpar není, kdybyste měli nějakou lepší vychytávku, tak super by to bylo. Kdybych tady tu splašku uřízla víc nahoře a používala jenom jeden štětec, tak se dá taky odšroubovat to víčko a vlastně to držadlo strčíte do toho prostředku toho víčka a ten štětec, kdyby to končilo to hrdlo někde vejš, tak ten štětec může být namočený v tom, ale tím, že používám víc štětců, tak používám to takhle. Taky jsem viděla vychytávku někde v Actionu, asi za 200. Je takový jako box, kdy vy do toho hodíte štětce a potom jakoby odčerpáte vzduch z toho, že tam je takový tlačítko, ale to mi přijde jako zbytečný, takže zbytečná investice, takže to mám takhle v petkách. Nevím, co budem dělat, až budou zálohy na pet lahve a na tyhle ty věci, protože teďko my jakoby hodně využíváme takhle ty obaly různý. A až nám začnou zálohovat petky, možná bych už... aby jsme si prostě tašku petek už nastřádali, protože jestli přijde to, že je bude muset vracet, tak se mi nebude chtít rozřezávat petka třeba za 5 korun, že jo? No, takže... doba nás vede někam, směřujeme, tak doufám, že budeme směřovat všichni správným směrem, no, je to zajímavý, co se všechno děje. Tak, já se jdu vyndat ten menší štětec, jdu se nalejt tu barvu a jdu zase natírat, nechci se tady pouštět do nějakých hlubších témat, protože samozřejmě každý má na různé věci různý názory a nechci úplně tady dělat nějaký pouřlivý výroky, když to takhle řeknu. Takže spíš se držme svého. Spíš se držme svého řemesla. A reakce na dění ve světě nechme pro jiné. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it, they wanna be like us. Na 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 na. Krásný nový den, vítám vás u pokračování tohodle videa, tohodle vlogu. Máme další den a včera, jak jsem tady natírala ty okna, tak dopadly luxusně. Jsou krásný, mám z nich radost, fakt jako se povedly. Jsou hezky lesklý, budou se hezky otírat tím, jak jsme použili lesk. Tak je to úplně pecka, takže zároveň jde pořád vidět, že jsou dřevěný, že prostě je to ruční práce. Takže samozřejmě nedokonalosti nám nevadí, ale vypadají fakt dobře prostě. Ani jsme nečekali, že budou takhle hezký. No a já se jdu teď akorát tady pustit do oběda, tak vám ukážu, co dneska máme. No a ne vždy je čas doma uvařit, takže zašli jsme do našich zásob a bramboračka, kterou vařil Venda. Jo, máme toto poznačený, abych věděla, co to přesně je za polívku. Takže máme zavařenou takhle polévku. Já si ji teď jenom hodím do hrnce, přidám si tam trochu vody, udělám si jíšku, pak ji zahustím, nakrájíme si k tomu chleba a bude takhle super čupr bramboračka s houbama, s bramborem a je to prostě parádička, když nemusíme vařit, když se prostě nestíhá, tak víme, že máme po čem šáhnout. No a budu si to dělat tady na těch našich kamnech. Just let them think that we are crazy when we drive around in our... No a tady už máme výsledek, udělala jsem si jíšku, zahustila jsem to a budeme nandavat a jíst. Dobrou chuť!
Tak ještě si dáme mini holíček z actionu, na co jsem tam narazila, samozřejmě na stavbu, tak třeba to někoho inspiruje nebo scháníte, tak když jestli nevíte, že tam mají i takové věci, tak se dají sehnat i takové věci. No a já jsem vzala tyhle ty obrousky, které jsou jakoby dezinfekční a vzala jsem je tady právě na otírání takhle stolu, protože ohřívat se tady vodu, sice máme barnou konvici, ale ohřívat si vodu nebo se tu plácat furt s hadrem je takový nepraktický teďko. Já teď akorát vařím vodu, jak to vypnu, aby to nerušilo. Takže jsem vzala takhle hygienické ubrousky, stály přes 20, jestli 30 korun. Tak takhle s tím zavíráním, což je super, potom tady na otření takhle stolu nebo tak. Na co jsem tam narazila, tak mají po 5 metrech takovéhle brusné papíry, 80 jsem vzala a 120. Je toho 5 metrů, taky to stojí tak do 50, já se to teď přesně nepamatuju. A je to teda sice ten papír, ale ona ani ta látka, co si budem, a ty látkový taky extra nevydrží. Takže za ty peníze 5 metrů, tak jsem říkala, že to vyzkoušíme. Co jsem říkala, že vyzkoušíme a uvidíme, jestli to bude dobrý, tak tenhle ten tmel na dřevo, který je jakoby rychle schnoucí, že by měl snad do 24 hodin se mohl přetírat, tak taky stál kolem 50, tak jsem říkala, že ho vyzkoušíme, když tak na nějaký nábytek nebo tak, že by se mohl hodit. Má zase zavírání, takže se bude dát i zavřít, že tak rychle nebude vysychat, což je super. No a potom jsem vzala takhle pásky na okna. Máme tady teda trošku užší pásku, normálně z barev a laků. Jo, je trochu užší, ale ne o moc. No a vzala jsem ji právě na okna, protože nás dneska budou čekat zase ty rámy, takže pokračovat v tom. Takže takhle jsem vzala 3 ty pásky, doufám, že budou stejný jak ta žlutá. Vypadá, že jo, tak snad se to pak nebude loupat. No a pak jsme vzali zásobu takhle pytlů. Venda chtěl nějaké pytle, aby do toho zavřel cement, takže takhle sadu pytlů. No a konečně velký úspěch, wow, zatleskejme si všichni, velký úspěch. Máme tady prodlužovák, koupila jsem včera prodlužku, takže to se tady hodí a využije, takže se dá tady takhle krásně vypnout, když se nebude potřebovat. A máme to takhle na stole, takže to je tady u nás taky takový pokrok. A jako poslední tady máme štětce, těch tam mají taky zásobu. Tenhle, myslím si, že tenhle nebude úplně dobrý, připadá mi takový jako moc umělej. Oproti tomu, co máme, jak jsem vzala jenom jeden. Když to tenhle mi přijde takovej víc jako lepší, ten materiál, nevím, ale budeme ho potřebovat právě na takový menší věci, což mi teďko připomíná, že jsem si zapomněla vzít štětec na panty, chtěla jsem nějaký malinký vzít dětem prostě z vodovek a malovat s tím tohle teďko momentálně nejmenší, co tu máme a nemyslím si, že to bude dobrý, takže dneska to přejedeme asi bez pantů a budu dělat tu světlou část oken, přelepím si ty okna, tak já vám to ještě venku potom ukážu, takže to jsou ještě úplně poslední věc. A to jsou štětce, jinak si myslím, že tu nic nemáme. Ne, jinak tady nic nemáme. Já si teďko dám vařit vodu, zaliju si ještě čaj. A protože čajové období započalo, takže si tady zapnu konvici a udělám si čaj a jdu ven. Ať je podzim, mám úplně mokré své pracovní boty. A úplně to cítím na těch špičkách, jak člověk jde v trávě, ale pozor. Tram, tadadá, budeme mít za chviličku zeď. Už k nám nejde vidět. A budeme mít hotovou zeď. Myslím si, že to vypadá nádherně. Pak se stejně dojede ještě ten zbytek. No a já nevím, ale za mě super. Tady potom přijde jako prostrčit okap a je to boží, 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 moc se mi to líbí. A já jsem včera donatřela druhou vrstvu těch oken, a takže máme jakoby kompletku, ale teďko potřebuju sundat ty pásky z těch pantů. Sundat ty pásky takhle z těch oken, tady dole už jsem to strhala ze země včera.
Takže sundat si ty pásky a nalepit si pásky potom na to zelený, doufám, že to bude v pohodě, a pak natřít prostě jinou barvou vnitřek těch oken a doufat, že to bude dobrý. Takže potřebujeme sundat ty pásky z těch oken, tak to někde, jak vidíte, to zateklo, což prostě musí být případ potom, že se mi to s tou světlou barvou nestane. Teď jsme úplně se nehráli na detaily, to se to přetře, když tak se to může teď ještě tady vzít jako šmirklem takhle spryč a jenom lehce a tady na to přijde ta druhá, ta krémová barva. Tady už u těch druhých rámů to bude v pohodě, protože ty budou celý krémový, takže tam to bude pohodička. Ale tohle si prostě Tereza samozřejmě vymyslela zase kravinu, takže si to musí udělat, že jo, vymýšlí kraviny. Goofy, playing tag in the jacuzzi.